Tak vás zdravím, drahé královny. Tak, máme tady další den, pokračujeme dál. S tím, že tady se dostáváme univerzálním zákonům, které je nutné opravdu minimálně znát, a to, že se s tím začínáme učit zacházet, to je fakt, jo, protože vlastně za prvý se nikde nevyučovali, oni se nedají vyučovat, oni se potřebují vlastně nasát skrze to, že někdo žije. Stejně tak jako každá výchova dětí vlastně. My můžeme je učit hlasem a na úrovni, z úrovně mysli, co chceme, ale stejně budou kopírovat to, co žijeme. A takže vlastně ty univerzální pravidla, univerzální zákony samozřejmě v té své univerzální podobě vždycky fungovaly. Až je budu rozbírat do detailu, tak tomu budu vlastně vždycky něco říkat. Takže se trošku směju, protože oni vždycky fungují, že jo? Oni fungují akorát, že ne vždycky tak, jak bychom třeba si přáli vědomě, a potom je to právě ve finále je to stejně všechno správně, jo? Protože nás to vlastně vede k prožívání karmy, skrze tu karmu vlastně pochopíme tuhle polaritu, tedy tento pól, na který nás to je ta hypnotická fáze, nebo ten hypnotický rytmus, to připoutání skrze závislosti. A když už máme dost, tak přijde rozhodnutí. Tam se rozpadne, vlastně tam dochází k rozpadnutí myšlenkových vlastně vzorců a společenského vlastně vlivu. A rozhodli jsme se, že prostě odcházím od těch společenských dogmat. To je, kde jsme teď jako společnost už skrze covid, teď rok a půl. Někdo dávno už ty rozhodnutí udělaní, oni se dělou jako periodicky, že ty rozhodnutí, když dostatek prožívání té karmy, tak přijde to rozhodnutí. A je to vlastně, už to je vedený těma univerzálníma zákonama, jako je právě prožívání a karmy, tedy zákon polarity, kdy jakmile jsme přitažený k jedné polaritě, prozkoumáme ji, tak pak jdeme do té druhé polarity. No, tedy potom, jakmile vznikne to rozhodnutí, my se začneme táhnout k tomu, co se nazývá nalezení svého pokladu. Tedy začneme se zabývat sami sebou. To je to, kde jsem to nazvala. Že to nalézání svého pokladu je pochopení své sexuality v tom správném, v tom pravém slova smyslu. To je to, kdy říkám, že je potřeba se díky tomu rozhodnutí opravdu stát si vědomím toho, že my se potřebujeme vlastně vzdálit od toho zdroje, té toxické sexuality v prvořadě, ale hlavně toxického fungování. Tedy začíná nalézání, cesta ve tmě, až se v ní naučíme číst. Přichází naslouchání svého srdce, tedy i otevírání svého srdce, kdy potřebujeme obrovsky být obezřetné, a k tomu jsou vlastně všechny očisty, všechny procesy, všechny vlastně pobyty v přírodě, pobyty v kruhu uzdravujících se žen, kdy se učíme, že duch slouží tělu a ne opačně. Odkrývá se intuice a tam se vlastně přirozeně otevírá naše srdce. Skrze naše srdce se spojujeme se srdcem světa a děje se obrovsky důležitá věc. Začínáme si vlastně vytvářet takzvanou utříděnou mysl, která nám dává sounáležitost s harmonií, s pochopením univerzálních zákonů, vytvořením si světla ve vašem těle, v našem těle.
vytváření si cestu pro to, aby se naše světlo v nás stávalo větší a větší, aby jsme se stávali zpátky světelnými. Cesta domů přirozeně znamená, že se víc staráme o sebe, my ženy konkrétně, o to, co vlastně neustále říkám ve všech vzkazích, ve všem, co přináším, aby jsme se vlastně naučili skrze otevřené srdce, skrze světelné tělo, naučili využívat to, proč jsme lidé obdaření mozkem. Aby jsme se naučili využívat technologie myšlení a procházeli do svobodné volby a využívali mozek a mozkovou kapacitu, navyšování mozkové kapacity. Takže to je taková, já jsem si to tady vyznačila jako flow, jako fénix, který teďko vstává z popela. Ty naše duše se vlastně všechny přirozeně k tomuhle z tomu tahnou. Já vám to pak ještě hodím vyfocený do přiložím. A to, aby jsme vlastně se přestali nechávat ovládat tělem a manipulování a vlastně budy, tak my potřebujeme právě tuhle cestu projít. To je všechno, co tady děláme už v praxi. Ať už jsou to procesy očisty, tohle je forma očisty, tenhle ten půst. A ať už jíte, nebo málo jíte, nebo prostě nejíte vůbec, je to podle toho, jak každá to skládáte, úplně zásadní, protože je to jenom nástroj, to jídlo. Ale zásadní je opravdu dělat emocionální očisty, procesy vyhulákání se, vystekání se nebo vyplakání se, aby opravdu byla možnost využívat tu kapacitu mysli, tu kapacitu toho, proč jsme lidé obdaření mozkem. Je opravdu, to je naprosto v tuhle chvíli nevyužité, jo. A tam, až když začneme následovat svého ducha, spojením se svým srdcem, připomínám, to srdce skutečně bolí, když se otevírá. A tam se vytváří, že konáš rozhodnutí a vlastně nejenom, že ho konáš, to rozhodnutí, ale ty vlastně ho vědomně cílíš, vedeš, než cílíš, ze srdce právě pochopením toho, co potřebuješ. To je vlastně ta první, druhá, třetí, čtvrtá čakra. Až když víš, co potřebuješ, tak vlastně teprve můžeš jít a konat to rozhodnutí. Směřuješ to své rozhodnutí. Směrem, kterým se ti otevírá najednou úplně všechno. Možnosti, najednou se objeví lidé. Jdeš za tím srdcem, jdeš za tou svojí sexualitou, najednou začínáš chápat, co to je, o čem to pořád mluvím. Co to je ta sexualita? No to jsem já. To jsem já. To jsem opravdu já. Já žena. Já příroda. A tam vedeš to svoje rozhodnutí podle vůle ducha. Proto pak začíná fungovat ještě víc. Vůle má je zákon. Protože my už jsme potom neovlivnitelní hypnotickým rytmem. A neovlivnitelným tím, jak to vypadá navenek. My určitě vždy prozíráme dovnitř. A peníze stále mají svoji moc, ale víme už dávno, že zdraví je všemocné a proto uzdravená psychika a zdravý stav ducha je to, co vládne našemu světu. Proto děláme tento půst jako jeden z nástrojů k tomu, jakým způsobem to nejenom opravdu fyzicky konat, ale dělat, dojít k tomu,
uvědomění a rozhodování, každý den rozhodování toho, co si vybírám, protože Bůh dává a jenom dává. Ďábel půjčuje. Vše, co je jednoduché, snadné, třpitivé. Neříkám, že je to vždycky od ďábla, protože jednoduché se potom stává úplně všechno. Ale na začátku, ve fázi vymaňování se z hypnózy, je to vždycky důležité počkat, procítit, být obezřetná, tak jak to říkám v tom, když se stáváme si vědomé své sexuality, být obezřetná. Je to skutečně projev Boha nebo skutečně, nebo ne? A to je, kde se každý, kdo udělá ten krok, ty odvahy, může stát léčitelem toho druhého vedle sebe. Může předávat své zkušenosti dál. Jenom tehdy, když je zvládne sám. Takže máme tady 14 základních univerzálních zákonů, který dneska projdu a budeme s nima pracovat na úrovni hlubšího poznání v dalších dnech. Univerzální zákony, které jsou potřeba ovládnout, zvládnout, myšleno ovládnout svým, obsáhnout, takhle bych to spíš řekla. Ano, ovládnout též ve smyslu žít je. Jo? Je první zákon, je to zákon jednoty. Druhý zákon, zákon vibrace. Třetí zákon, zákon akce. Čtvrtý zákon, zákon přiřazování vzájemné odpovědnosti jednoho vůči druhému. Pátý zákon, příčin a následku. Šestý zákon, zákon kompenzace ve jménu našeho daru, našeho získaného daru. Sedmý zákon, zákon přitažlivosti. Osmý zákon, zákon věčné proměny energie. Osmý zákon, Ano. Devátý zákon, zákon zrodu. Desátý zákon, zákon vztažnosti. Jedenáctý zákon, zákon polarity. Je to zaměřování se k jednomu pólu, k jednomu bodu. Dvanáctý zákon, je to zákon rytmu. Třináctý zákon, zákon víry. Čtrnáctý zákon je zákon pohlaví. Všechny tyto zákony, univerzální zákony, když jedeme v hypnotickém rytmu, opravdu, já tady budu potom k tomu říkat, fungují dokonale. Jenom vlastně ne ve smyslu tvůrčího, univerzálního, božského. Jo, takže já, když začnu vlastně potom vám k tomu, protože dneska to nechci dělat úplně dlouhý, tak vám ke každému tomu zákonu řeknu, jak to funguje, jak to i fungovalo v našich životech a jakým způsobem to obracet pro to, aby to fungovalo pro nás na úrovni cestě k tomu božskému. A teď tady je to nejdůležitější dneska. Tomu božskému se to vždycky chová tak, že je nám z toho dobře. Že je nám z toho dlouhodobě a trvanlivě dobře. Je nám z toho opravdu vlastně získáváme energii. A nepůjčujeme si ji.
je to provázaný obrovskou vděčností namísto vnitřním pocitem závazku, mnohdy i viny. Nebo prakticky vždycky je tam vina podvědomá. Dneska bych ještě jednou chtěla upozornit na to, nebo přinést do našeho zřetele to nejdůležitější, než se vrhnu na rozebírání každého toho zákona. My skutečně, my ženy konkrétně, potřebujeme v těchto dnech odpojit naši soustředěnost na to, že já jsem udělala chybu, že já jsem se provinila, nebo že já někomu něco dlužím. Velice účinným kořenem v této práci je práce se svojí mateřskou linií. Není to, prosím vás, vůbec nabádání k nějakému hledání viníka, jenom je to prostě přes linii matky předávaná víra. A proto doporučuji, abyste si v tomto půstovém období těsně před novoluním udělali ještě jednou rituál zrození ženy. Protože tam se může ještě hodně dočistit a potřebujeme se úplně odpojit, odevzdat a doslova vzdát víry v to, že my nemáme výběr. To je doslova, to je totiž to, co nám dělá tahle vibrace. Jediný, když to dostatečně takhle na téhle úrovni čistíš, to je, proč tě to vůbec nepustí si uvědomit, že máš jiný výběr. A tam přesto se stane mílový krok. Máme úterý, je to marzovská energie. A jediný, čím se potřebujeme teď do konce roku opravdu nejvíc pohnout, i kdyby se nic jiného nestalo, je uvědomit si, že já mám výběr. A to v čemkoliv. Ať už je to myslet si o někom, že co je něco, co se mi na něm líbí, nebo že můžu odejít a děkovat za to, že jsem si to uvědomila, že můžu odejít, nech odcházím v pasivní agresivitě. Jo? Že mám výběr vyjádřit se a říct, jak to potřebuji. Že mám výběr počkat si na něco lepšího. Že mám výběr říct, že nic nevím a neumím a že tomu nerozumím. Že mám výběr, že nechci to, co se mi nabízí, ať už je to jídlo, nebo práce, nebo cesta, nebo setkání, nebo jít ven, nebo zůstat doma, cokoliv. To všechno je zamlžený, pokud není úplně rozpadlá na součástky. Tato cesta, ta nedůvěra opravdu je v tom, že jsme stále přivázaní na nějaké úrovni k výživě, která se jmenuje vina, křivda, zrada, smutek, lítost, sebelítost. To je jedna banda. Pokud ještě dostatečně v bytě nejsi schopná přesměřovat to, co potřebuju já, co potřebuju, co cítím, co chci, co to dělá mě, je to opravdu tahleta rovina. Doporučuji moc. Zítra máme nov a v tom novu já právě ty univerzální zákony už povedu jenom nahoru. Vždycky jenom malinkým způsobem upozorním na to, co jsme používali a už půjdeme jenom a jenom nahoru. Takže jedeme dál.